Dobrý den, mé jméno je Václav Sogiel. Jsem předsedou politického hnutí Referendum hlas lidu. Před námi jsou eurovolby. Eurovolby, o kterých si spousta z vás myslí, že jsou k ničemu, že nic nezmění. Tady se ale pleteme, tady se mýlíme a hned vám vysvětlím proč. V eurovolbách můžete vyslat jasný vzkaz mecenášům, oligarchům a všem těm politickým zrůdám, které jsou kolem nás. Víte, politická zrůda nebo mafie? Ono je to vesměs jedno a to samé. Ale pokud se budeme bát a budeme schovaní pod tou ulitou, tak o nás nikdo vědět nebude a nikdo nám nepomůže. Ale pomoct si můžeme sami. To je ten recept. Přijďte, zapojte se. Hnutí Referendum hlas lidu čeká právě na vás.